Ahoj, tady cestovatel Martin a vítám vás u nového videa z Bulharska. Dnes v Sofii navštívíme tramvajové depo Iškur a podíváme se, zase tam nalézají nějaké zajímavé historické tramvaje. Jedu právě tramvajovou linkou číslo 20 a tato linka je jednou ze 3 linek, které mají standardní rozchod. Naprostá většina tramvajových linek v Sofii jsou úzkokolejné. Jak vidíte, ta tramvaj je opravdu prostorná, je to rozdíl 1435 mm nebo pouze 1009 mm. Vozovna Iškur byla otevřena v roce 1987 a slouží pro tramvaje standardního rozchodu. Ve vozovně stojí mnoho českých tramvají T6A5 a T6B5, no ale nás více zajímají ty tramvaje historické. Vynikající, podívejte, jsou tady historické tramvaje Duvak, které dříve sloužily v Bonnu. Tyto tramvaje, představte si, byly vyrobeny v 50. a 60. letech. Mějte se fajn a brzy se uvidíme u dalšího videa.